The air may be thin here in Mexico City, the atmosphere is anything but. The crowd have been chanting and singing, not just this afternoon, but throughout the entire weekend. There's a great love for Formula One here, and no small amount of expectation. Let's hope today's Grand Prix can meet it. We're a long way above sea level here in Mexico today, which could pose some cooling issues for the cars as they make their way around this 2.6-mile lap. 17 corners with top speeds in excess of 220 miles per hour, and watch out for potential overtaking into turns 1 and 4. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Now I want to ask you about Fernando Alonso. There's a new gearbox in the back of that car, which means a grid penalty, and hopefully some excitement as they make their way through the field. Well, at the end of the day, it's always better to take some pain now than parking it up halfway through the Grand Prix. Let's just hope they can put that new gearbox to good use and get the results they're looking for. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, edging out Sergio Perez, who lines up P2. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Hülkenberg, Valtteri Bottas, and Hamilton, Ocon, Leclerc, Verstappen. They've taken a grid penalty. And Roman Grosjean, Ricciardo, Magnussen, Lance Stroll, and a McLaren. Hartley, Ericsson, Pierre Gasly, and Carlos Sainz. Alonso and Sergei Sirotkin rounds off the grid. We've qualified above where we expected to be, so try your best to hold on to this position in the race. Zdravím vás, já jsem FD Session Sardina a dneska vás vítám u třetího závodu od konce třetí sezóny mé kariéry F1 2018. Startuje z místa 14. závod autodromu Hermano Rodriguez. Autodromu bratří Rodriguezů, Ricarda a Pedra Rodrigueze. Každopádně teď už mlčím a jdem na start. To je typický normální jako obvykle. A v pozici chvíli se senže. Sakra, to jsem nechtěl. Takhle start. No a prinkl, kde se to všechno bude mít. Ože, že tady plně zdá, že teda je nesmírně daleko od startovní a cílové čáry. Sakra, tak plně zdáčku jsem docela přišel, ale tu druhou. Honor cutting. Ještě dostat ne. A Kevin Magnussen se tam naspal. A sakra, co tohle to bylo. Are you all right? Engine off, engine off. Pak se na to podívat. Něco bude předu, tam! Utek! Radši to vrátí. A kasmek zase. On mi řekl získat jiné Magnusenem. Virtual
safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Počkej, co? Jaký je return to correct position? Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Jsem divo se bojoval zrovna nebo žádné, tak. Jenom varování za kolizi s Magnusenem. To je bláznivý start. That's a decent start. Good job. VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Tak, ale zase ho má celou smečku, je si úplně, co se nesatrovalo? Kontakty přicházejí. Ve všech stran. Propazí se na 14. místo. No tak jsem se vrátil na úplný začátek, tam to mohlo, ale přesto se dostávají přede mě. Tady vlezí trosky. Ach, ty vole, ty seš pár, pan Hamiltone. Před Hamiltonem tam jedou dva Red Bulli, které dostali penalizaci na tento závod. A to přesně nahrává, jestli se tady Sebastian Vettel a Kimi Räikkönen, ale mezi nimi na první a třetím místě. Je na druhém místě domácí závodník Sergio Pérez. Some information on Leclerc. A Leclerc má problémy, tady jde pomalu. Some kind of problem with their car. Race officials have enabled DRS. A teď pro Leclerc je velká škoda. Okay, clear. Ale ve všem taky bojuje. Oba dva jsi Red Bullu. Ale taky, to vypadá Nico Hülkenberg. Ale už mě dojeli dva Williamsy, Sergej Sirotkin, Alain Stroll a Sergej Sirotkin. Mě úplně nic zničil, teďka se šortoval. A Grosjean do mě vrazil ze zadu. Zase se si nedá pozor. A se to ještě nic nebyl. Že nejlépe Daniel Ricciardo, který se posunul na 6. místo. Se byl mimo ty limity trefe.
Tak mám DRSko. Díky té boží skupince přede mnou, ale srkej, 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 srkej dopředu. Já to zloží slipstream. Nech moje křídlo. Jak to? Nelegální fidečina Sirotkina. Tohle ty žuté vlajky tam... ...to znova blbnou. Takže nesmyslí ty žuté vlajky, přitom se tady nic neděje! Gap to car in front is 1.8 seconds. No, takže mám limity, no jo. Pozor, někdo nám skutečně odstupuje ze závodu. Lance Stroll! Williams, Lance Strolla a tady. Vypadá to na techniku. Ještě se mi nikdo nedojíždí z čára, ale to je stále s defektem. U něj nejsou žuté vlajky až teď. Jak to konu karty? Tady přece není žádná zotáčka. No neudělat mu, já se tady totiž takhle ponožím. Tady stojí, tady byl William z mého bývalého týmu, kolik je nejci skrola. The gap to the car ahead is 4.3 seconds. Turn up the ERS deployment and burn some of this energy. No jo. A teď se musím vrátit k útoku, rovina Grosjeana. Dobře, teď je přede mnou. Zkusím ještě slipstream.
ne, nechci si odvat křídlo. Plumber cutting, no jo. Výkon tak zemlý rozžánek. Takže zadu tohle kole do boxů. Ani na osobu ze závodu. A vypadá to, že končí Max Verstappen. Rozčilo na vás úplně Sergio Pérez, tohle není pravda, Sergio Pérez. Na domácí půjde odstupy ze závodu. To snad není možný. Technikách, jo. Tam je odstavená jeho růžová Force India. Ve stejné době, když jsem vyjel z do boxu. A je tam taky Kevin Magnussen. Go, exit now. We're racing on the exit. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Tohle je jenom šál, ale ten je okolo zpátky. Další jestli v boxe. Boxe teďka Sebastian Vettel. A tamhle vyjíždí. Vidíte, že se vlastně napětla. Ale tady nejsou zrovna dobrá místa na předjíždění. Tak a
But this drama guy is two boxes, doesn't he, mate? Hey, wait, team on the ground, got Fernando Alonso. You know, I'm not saying so, so many players you call off. So, you know, there is call. A na tratě zůstávají někteří jezdci. Tak tady bojují s Vettelem. Odváte místo. Ale ne, tohle ne, tohle ne, sorry, sorry sebe. Tohle jsem ti nechtěl udělat. Protože jsem si nechtěl urvat křídlo. Nice work, that brings you up a place. Poslední si zajedou do boxů. Teď já dobře zkazujeme nejlepší kolo závodu. To se Brandon Hartley a Marcus Ericsson. Jdu na místo sedmé. Petr mi to všechno chce vrátit. Ale ještě se tam pořád motá lepé, ten je okolo zpátky. A bude se mávat modrými vlajkami. Gap to teammate behind is 20.1 second. Lekker, co bojuje s Vettelem? A to mi samozřejmě pomáhá. No nejenom mě, ale taky Ericssonovi. Ale Lekker je zase rychlejší. Vettel se díky Leclercovi propadl za Marcus Ericssona na deváté místo, ale ten jde přede mě, jenže my budeme muset vrátit pozici, protože dostaneme signál modrou vlajkou. Charles Leclerc, mladší závodník, který pojede příští přišel na za Ferrari, místo Kimiho Raikkonena. Our gap to the car in front is 13.1. Ericsson, Hartley, Vettel dokonce padá mimo body. Zase ten výjezd a musím se bránit Ericssonovi. Pak je tam Hartley a bod vybral Max Verstappen. Tak jsme se počali co nejrychleji dostat. Před Hartlo, před a taky přede mě, pokud se zůstal v boji o titul, ale Ericsson s Hartley. Zastavuje přede mě, Verstappen vedle mě. Hartley točí. A Marcus Ericsson má kontakt. Vrátí se to ve chvíli, kdy zase ten samej. Are you all right?
Engine off, engine off. Tak zase další flashback, tak ten se dostává. Ale nervy mi křídlo brndne. Teda už jenom slipstream. Ach jo. Hlavně se jsem budu mít zapnutý DRS-ko, no a jdou. Takže Max Verstappen a Dominik Grosjean. No ten slipstream tady na dlouhé rovince dělá divy. A to takové divy, že padá. Ale může mít taky Hartley s Ericssonem. Grosjean, Verstappen, Vettel. Okay, you're in the top 10. A Grosjean mě! Are you okay? Sešrotoval. That was a big one. Confirm you're okay, please. Cože? That looked bad. Tak už chápu. Let me know you're all right. Já jsem si totiž nevšiml, že jsem měl rozbité přední křídlo. Proto jsem na novinkách ztrácel. Proto na novinkách ztrácí. A proto musím torpedovat v těch zatáčkách. Vlastně. Ježíš, ani tak si to neulehčí. Protože nesou vypadlo Sainz, Max Verstappen. A Ericsson žijí po nějaký době zase jedou pěkný závod na bodech. A tady bojují ještě s Romanem Grosjeanem. Ale tady je Carlos Sainz!
fabulous day. Pořádně jí prostě, to musí projít, protože tu technickou pasáž. You're in the top 10 now, keep it up. Pojďme, jak moc je to poškození, no! Není to až tak moc viditelné. A Verstappen jde před Sainze. Otázka nejde ještě. Je trefil. Tak jsem tu dokázal projet. A sami už to mohli vidět. Tak tady všichni bojujeme. To byly tam asi už taky dělat nebudu. We're leading our teammate by 2.6 seconds. Šíleně tady bráním! A ještě překračují tračové limity. Tak ne. Důležitý defenzivní, Verstappen se taky dostává dopředu. A jako torpédo se vracím na 5. místo. Mezitím nám někdo další odstupuje ze závodu. Je to právě Max Verstappen. Který si mě doplatil. Na moje torpedovské chování. A tady se nadspu. Gap to car in front is 18.1 seconds. Ach jo, já tady už bráním neskutečným způsobem.
úplně pokusit dostávat přede mě. A ne, riskou na prostě nemá. Engine off. A nastavení a cílové rovince. Je to tam všechno mele. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Je to mimo všem na hásl. A nejsem nějak nic poškozený. Se jich držet. Tohle je jenom varování. Ale tohle to je Kevin Magnussen. A tady brání svůj bot. A vypadá to na nějaký problém, u Kevina Magnussena. The gap to the car ahead is 6.1 seconds. Gap to teammate behind is 2.4 seconds. This is your final lap of the race. Magnussen, gasly, hodně jezdů. Teď mám více urval, jak vidíš, no teď ho zase více promrané s váhou. Přijde se křídel. Gasly jde zatím na... A Daniel Ricciardo vítězí v závodě. Benzín Gasly mi ujíždí s jedním bodem. Počátek bo! A snažil jsem se... Už není to křídlo celé. A se s tím blbě jede. Tady se schytávají i pneumatiky. A nakonec si udržel. Krásný místo, ale. Poslední body. A bohužel je to další nula. Co se mi mohlo hodit, když se Kopec nedojel.
se bojoval fakt to páté místo. Tady vítěz závodu Daniel Ricciardo, jeho týmový kolika Max Verstappen do cíle ani nedojel. A na druhém místě Perezův týmový kolika Esteban Ocon a třetí Valtteri Bottas, můj rival. No tak už je ta rivalita uzavřená, tady se Verstappen přesto spokojený devátým místem a to si představte, startoval z pole position. Ricciardo, Ocon, Bottas, to je top trojka. Je široký úsměv, jaký známe u Ricciarda. Vidíme na jako nejen pátý Lewis Hamilton, šestý Nico Hülkenberg, sedmý Marcus Ericsson, osmý Brandon Hartley, devátý Sebastian Vettel a desátý Pierre Gasly. Daniel Ricciardo z 11. místa na místo první. Mimo body, kromě mě taky Sergej Sirotkin, Kevin Magnussen, Fernando Alonso, Romain Grosjean, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Sidney Prestati a Nelly Verstappen, Perez a Lance Stroll. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season. Hartley se zjistím, když budu dostal zpátky před Sergeje Sirotkina. Pár konstruktorů se Renault a Williams vhodili pozice za Uber, se posunul před Haas. Good day today. Tell us about it from your perspective. It wasn't the cleanest race today, was it? Nebyl to ten nejtěžší závod. Nechci nic komentovat. Have you learned a lot from your battle with your rival? Taky neodpovím, nechci nasrat, že tohle by snížilo morálku McLarenu. Well, thanks anyway. Ale budeme zlepšovat se spolehlivostí. A taky na výkonnost, se kterou jsem se zase vrátil, protože předpokládám, že se pravidla míně nebudou, no a sami vidíte, prohrál jsem rivaletu nad Valtterim Bottasem. A myslím, že za to jsem nedostal žádný bod. Myslím, že respekt Mercedesu jsem ztratil. Nejenom, ale i u ostatních týmů jsem. Tohle reputaci klesám na třídu ruky. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. Jinak tady poslední upgrade spolehlivosti s kontrolní elektronikou. Pak se na výkonnostním upgradeu. Regulátor toku paliva. A ještě tady taký klobouk, kde to mám říct. A tady vidíte ty moje součástky. Už by to s nima mělo být všechno v pohodě. Pětky a čtyřky, převodovka, druhý závod na 18%. No, a já myslím, že je na čase se rozloučit.
parts have arrived from the factory without issue. They'll be fitted to the car in time for the next session. Přesně, už kvalifikace bude mokrá. Brazílii. Šasí, aeronika a motor. No vlastně mi teďka výrazně podskočili, ale máme, který musí zase dotáhnout. Ale kupuču ještě není rozhodnuto o titulu mistra světa. Ricardo má nejlépe nakročené k obhajobě. Red Bull se opět pokouší obhájet pohár konstruktérů. Že se tady v Brazílii bude slavit absolutně všechno. No dobře, absolutně všechno ještě ne. Mezi Renaulté a Williams je jeden bod. A Williams ztrácí bodů 20. Měli se tam zatím jenom sprint, tady vidíte těhle jejich trofejí. Tři výhry. 142 bodů celkem. A Stoffel van Dorn. Ten dokázal budovat pouze v Monaku. A už to pokračuje, že se má DNF, protože ty závody nejel. Že Fett má teoretickou šanci, že já už dále nebudu kecat. Děkuji, že jste se dívali, zatím nasledanou.